Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme Bubblegum Simulator. Je to nový Bubblegum Simulator, nevím tam ještě nějaký jiný slovo, ale to je jedno, bude to mít v popisku videa. A doufám, že se nám to bude líbit, protože co si budem, je to od 5 let nazpátek, když jsme hodně užili na Bubblegum Simulatoru, řekla bych, že hodně z vás ani nevíte, o co go. Je to simulator, kdy máte žvejkačku u pusy a musíte žvejkat. Jenom držíte a žvejkáte žvíkačku. On musíte jí mít co největší, vlevo máme teprve 14, 15 a tak, po jednom se nám to dává. Mně se vždycky líbilo, jak takhle tady lítají ty bublinky u vás, jako na tom monitoru. A vlastně, čím máme větší tu bublinu, tak můžeme vejš skákat, zatím se nikam nedostaneme, jo. A musíme doskákat až nahoru na další ostrov, kde si můžeme kupovat další věci. Nerovnou tady šel, sorry, než to prodáme. Neudělal 32, jsem nic. Coinu, to je celkem dost. Já se spíš asi pomalu, ale jistě budu šetřit asi na nějakýho peta, nebo já nevím, ale teda jako těch peněz mám hrozně málo a ty potřebuješ 50 tisíc snad na nějakou chuťovku dost. Další. Jo, opět jsem se taky divila. A není tam žádná hudba, nebo aspoň ji neslyším. Jo, a jo, je tam hudba v pozadí, ale v pohodě. Tak, chvíli. Hudbu už máme tam fakt slyšet, celkem dost slyšet, jinak nejlevnější vejce stojí 25. Oh, já můžu koupit. 25 coinů? Jo, mám nějakýho. Aha. Králíka. Máš králíka, dobře. Mám králíka a vypadá to úplně stejně jako Bubblegum Simulator, jakože mě přijde myslím. Právě, úplně, celkově, jako, že to je že hrozně jako do Bubblegumu jako udělaný, no. Jako i jak to vypadají ty peti, jak je to tam napsaný, vlastně i ty gemy, coiny a tak, že to všechno vypadá. Ty jo, jak možná pokud budete, nebo pokud byste pátrali, že jste měli takovouhle hru hrádi, tak mi můžete napsat do komentářů, jako jestli to je jako nová předělávka, nebo že to někdo úplně totálně titěrně skopčil, i to se může stát, ale nám je to asi v tuhle chvíli úplně jedno, my chceme žvíkat žvíkačku. Ano, přesně tak, já jsem si equipnul, prosím tě, momentálně teda pety, nevím, můžu jich mít až 8, dobře, tak to je docela hustý, ale to hezky jako za tebou choděj, fakt jako hezky za tebou choděj. Tak to je super, teďka jsem si musela slomit hudbu, byla celkem dost na hlas. 8 jich, jo, tak já tady prostě koupím to, co můžu, equipnem si to, protože, hele, já mám i nějakou kitty shiny. Kecáš, tu máš nějaký štěstí, ne? A ta dává, oh, plus 4x2x2, ta dává už ty i gemy. Ty zmetku. Dobrý, teďka už dávám, kolik že dáváme? 23! To je hodně dobrý, hodně dobrý. Dole máme i level, což je zajímavý, to myslím, že předtím nebylo. My jsme úplně, když se podíváte do tabulky, jsme úplně totálně jako Bčkový, že jo? My jsme ale úplně mimo. Úplně někde dole. Ale nevadí, teďka už jsem viděla 300, což je jako v celku dobrý. Možná se tady porozhlídneme tady i potom jakoby rádoby lobíčku, abychom teda věděli, co tady je. A coiny se tady sem tam jako asi taky nějaký spawnujou, ale nepřišlo mi, že bych ho mohla sebrat. Nevím, to je trošku jaký zvláštní, nicméně já jsem se teďko nazbíral, prosím tě, nějaký další pety a už dávám plus 51. Wow, tak to už je hodně, hodně dobrý. To už je jdeme mega dobré, no. Tak, jdeme taky tady vydělávat tím, že si nakoupíme všech 8 petů, abychom měli, jasný, i ty peti vlastně získávají levely. Jo, přesně tak. Dobře, to je zajímavý. A dokonce nám to tam i píše, pokud se nemýlím, kolikrát jste získali už to vejce, nebo kolikrát jste si ho vzali. Hele, to ti neřeknu. No, tam, když přijdeš k tomu vajíčku. Pojď sám, přijdi k tomu vajíčku. No, počkej, já teď si dávám spin jeden a získal jsem nějaký luck. Dvakrát boost, ok, tak to je super, no. No. Ale tak, dojdi k tomu a já jsem jakoby je, už jich mám 8. A máš tam vlevo, máš vajíčka a laky. Jo, vidím, jako kolik si jich i vy otevřela, už jich mám 13, jo. Já teda 11. Ale dávám, proč dostávám jenom 39, já chci víc. Já chci víc. Ale teda už získávám i teda ty gemy, zatím nevíme teda k čemu jsou, získala jsem aspoň bunny, to je skvělý. Musíme hele, získat více, lepší. Za ty diamanty můžeš kupovat další jiný vejce tady, za 250. No to je moc. Aha, počkej, tak to mám. Já se koupím. Už ještě, mám? Dobrý, no. Mám. Oh, nějaký lepší. Prase. Počkej, a ne equip. No jasně, že jsou lepší, no pojď sem. Ježiš, škoda, že tady nemůžem equipnout best. Jo, automaticky, viď.
Takže jsem to odklikla, ale oni se ti pak hezky seřadějí, což je jako zase fajn. Jo, ale mám prosím tě 153 na, za jedno kliknutí. Já 64. Jdi do háje. Už se to otočilo, jsem rád. Tohle mě asi až tak nepůjde. Jo, hej. Já mám nějakýho divnýho modrýho, rarovýho. OK, a já teďko za 3200 si můžu koupit dalšího nějakýho toho peta. Nevím, jestli já mám 91. Dobrý. Ty zmetku. Už se pomalu, ale jistě blížím. Musíme hold prostě žvíkat, aby jsme získali vlastně ty džemy, protože je fajn, že aspoň ty některý pety už máme, že vytváří i ty džemy, což je skvělý. Ale zatím jakože mi nepřišlo, že jsme skákali nějak třeba vysoko nebo takhle, když jsem měla nějakou tu větší, jo, čumte na to, nepřijde mi, že bychom skákali vejš. Vůbec. Tady hold asi bychom museli fakt hodně dlouho čekat, ale co si chci vzít? No, mě by spíš jako ještě, tady máš totiž takovou jako ježišmarja, trampolínu, no ale s tou se teda fakt taky nikam nedostanu, tam no, se tak nic. Právě, no právě, že se tam někam jako nedostaneš, takže mě to trošku zaráží. Jako jo, je to taky divný, no. Prostě na starý bubblegum to nemá, no. Na starý to rozhodně nemá. A přijde mi, jo, tady je dýr, už to vidím, počkejte. Unequip all, aspoň se mi to teďka hezky seřadí podle toho teda, co je nejlepší. A teďka jak blbec, to se musím naklikat všechno. To je takový otravný. Teďka už dávám 137 a jdu se podívat sem, kdeže jsi měl ten spin? Kousek jo, vedle. A já jsem se někam, prosím tě, teďko portnul, vůbec já totálně jsem nevím kam. Já jsem viděla, že jsi šel nějaký tý... Něco, někdo mi dává trade, sorry, nechci. No, mě taky. To je taky nějaký nechci. Automatický, bych řekl. Tady máš dokonce questy. Easy quest. No, ale dneska, no. Vidíte, to jako neskáču vysoko, což je jako škoda, že asi jako až tak jako to není jako nějak, i když jako oni tady jdou třeba do jiného jako světa, celkem by mě zajímalo, to asi jako fakt budeme muset mít extrémně jako velkou bublinu, nebo víte, co myslím, jakože žádný asi. Posun tam v tom jo. Skákání jako nevidím. Nebo to? Skáču furt stejně. Pak, nebo si to máme pak nějak koupit? Proč tady vůbec stojí tyhle ty? Oni tady u něčeho stojí, tady nějaký vejce totiž! Aha, za 2,5 milionu diamantů. Mhm, jo. Jo, to rozhodně mám. Rozhodně. To teda nevím, nebo tady jako tady ještě takovej důl, jo. Tak já nevím, jestli do toho dolu máme vejít a tam si můžeš ty diamanty jako těžit. Já nevím, ale no, u mě to dávají ty pěti, když to prodám vždycky, že jo, ale jako nepřijde mi, čum to je skáču jak odsas a nepřijde mi, jako že bych skákala nějak extra vysoko a přijde mi, podle mě, ani ta trampolína vás tak jako hodně nevymrští nahoru. No jasně. Trošku, no ale jako to se fakt jako nikam nedostanu, takže úplně k ničemu. Je to fakt divný, no, je to divný, ale nějak kolik těch diamantů máš, já už mám 5000. Hele, teďka mám jenom 21, ale mám přes 7000 bublinu. Tak to je docela dobrý, no, teď jsem já prodal bublinu, už mám 10 litrů jako peněz a 6000 diamantů, no. Já teďka mám diamanty skoro 4000. Tak já nevím, chcem se dostat nějak vejš, co to je furt, jako kolik vůbec stojí? Jako nechci Faces tady... je za 400 tisíc a za 50 tisíc je blueberry, no a to ti dá... To je jako hodně. To ti dá plus 3 tvé bublině, což mi přijde úplně divný. Tak to je úplně o ničem. To je nějaký scam lidi. To je nějaký divný. Škoda, čekala jsem, že to bude teda jako klasika, chápeme se. Ano, přesně tak. A že z toho bude více videek, ale zatím mě to teda zklamalo. Takový nadšení jsem měla. A přitom, když se jako podíváte, kolik lidí prostě, jak mají třeba velký ty bubliny, nebo kolik mají coinů, vajíček, džemů, to si říkáte, jak jste se tam dostali? To jako tady máte zaplý autokliknout přes celou noc, abyste měli velkou bublinu, abyste mohli vyskočit metr na vejšku, nebo víte co? Je to možný, ale... Vůbec nevím, je to v celku záhada. Počkej, já mám nějaký Oblivion vajíčko, nevím, kde jsem to sebral z toho giftu asi. To taky nevím, ale trošku mi blbne moje bublina. Čiž na to tady to vejce sem otevírá. A já to nevidím, ale mě trošku blbne bublina, furt se mi zmenšuje a zvětšuje. Jo, to mě se děje celou dobu, prosím tě. Já už si tak nějak jako na to celkem zvykl. Počkej, to vejce mi dal nějakýho peta. Co to je? A aha, to vejce
mi dalo peta, který mi dává plus 91 tisíc bubliny a krát 55 tisíc diamanty. Prosím. A to jsi vzal, kde je to vejce? Máš dole gifty, prosím tě, tak to tam a to klikni. A prostě dostaneš to vejce. Takový fialový? Ne, jo, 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 jo. Čuč to, ten pet, jak jde za mnou, ten je fakt divnej. Počkej, jdu to otevřít. Otevři to. Jak se mi to otevře? Dej, tady, už to vidím. Ježiš, nechoď furt, já tam nevidím, vole. Jo, hele, sorry. Asi to mám taky. Šma v tom, aby se blbec vyznal. Tady. Sorry, pejsku, dáme ti dopryč. Hodíme si tam tohle fialový. To je hrozně divný. Zajímavý je pet. To velký. A jo, a... teďka dostávám teda plus 182 tisíc. No a všimni si, když skáču, tak... To nebolá. Já nevím, to je fakt divný. Nicméně máme teda dostatek peněz, takže pojďme si koupit něco, hele. Dáme si teda nějakou chuťovku. Mám 2 miliony, tak já rovnou beru teda tu sherry. Já mám 1,5 milionu. A nějaký ten ksichtík? Co tam je? Husto buble. Já jsem to koupila, ale peníze se mi neodečetly. A jo. Mně taky ne. Tak jako dobrý, bych řekl. Jinak já jsem si, že jsme vyhráli. Nechcem si jít koupit nějaký to vejce za ty diamanty, protože to bychom teoreticky jako mohli. Za 2,5 milionu to nemám. Já mám 1,5 milionu, jo, takže. Já mám teda jenom 700. Teď tak ještě chvilku prodávej, já mám už 1,8 milionu, takže myslím si, že tak chvilku to máme. Dobře, zkusíme to, abychom měli teda 2,5 milionu, abychom si mohli teda koupit jedno vejce za diamanty a končíme, protože... Opa, zbytečný. Pendo, mám na vejce, jdeme koupit vejce. Dobře, já mám taky na to vejce a možná budu mít za chvilku i na druhý, takže uvidíme. Hele, otvírám 500 tisícový vejce. Co to je? Vůbec nevím. Mám lítajícího 500 tisíc shocks. Takový fialovo-bílý, vidíš to? Počkej, unequip, já mám nějaký 500k démon. Okej, okay, kolik dává? Tobě, kolik dává mě? Já ho hlavně nevidím, mám ho Equiprio nebo ne? Jo, máš ho. Tady. Ježíš, a jo, démon je modrej, no. Hele, mě dává jako 15 tisíc, 23 tisíc a 20 tisíc. No tak já mám horšího teda, no. Ale i tak, co? Jako... Ty diamanty jdou očividně hodně rychle. A to je vlastně úplně zbytečný to hrát. To se nedává ta hra vůbec žádnej smysl, mně přijde, no. Jo. Takže rozhodně divný. To je skemný. Takže tak, já jsem si to líbilo. Ještě počkej, no. Otevřu ještě druhý. Jo, počkej, máme co lepšího možná. Počkej, nějakýho taky. Andělíčka jsem dostal. No, tak po nehorší možná, no. Ježišmara, teďka mám zase, ježiši, nevím, červenýho. Jo, tenhle ten je rozhodně horší, ale vypadá, je to taky démon. Jo, to je ten tvůj démon, akorát ho mám v červený. Aha. No, akorát ty ho máš shiny, já ho mám normálu. Okej. Okay. Pokud se vám to líbilo, hoďte like, možná si to nehrajte, radši si najděte starší Bubblegum Simulator a končíme. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.